Myška nám už jezdí sama na kole. Ahoj, Míšo. A co zkážeš babičce a dědečkovi? Ahoj, babičko. Ahoj, dědo. Dědo, já můžu jít na kolo sama. Přesně tak. That's awesome. A ještě se, Myško, ještě na zpátek, jestli chceš. Otoč se. Zkus to. Máš nožičky, pomoci nožičkama, jo? Tak, očoupni se nožičkama, anebo slez z kolíčka. Myška nám zatím mezi tím si dává svačinku. A šup. Good job, Myško. To byl dobrý smyk. A zamávej nám. Tak jo. Ty už nepotřebuješ moji pomoc. Ani maminky, ani tatínka. Není. Tak. Wow. Good job. That's dobrý, tak jo. Ještě jednou, Myško, ahoj, dědeček, babička. Ahoj, babičku. Ahoj, dědečku. Ahoj, dědo. Dědo, ahoj.